Takže čauky, dámy a pánové, zdraví vás Elza a Jennifer. A dneska tady máme opět aktulky a dneska to je něco obzvláště special, protože tady máme aktualizaci, neboli jak se to říká, update, nebo update. Remake Hollowoods, to je to slovo, který jsem hledala, ano. No. A my si to společně půjdeme prozkoumat a půjdeme si to nějak ohodnotit. Takže pojďte s námi na společnou rádoby výšťku po Hollowoods a já poprosím intro a vy se těšte na nové video. Woo! Už jenom ten, už to ty vole, ta cedule, dívej. To je hustý, třeba úplně. Ne, asi. Ale to je pěkný, to je přesně tak, jak jsem si to představovala, fakt. Přesně tak, jak jsem chtěla, takže, aby to vypadalo reálně. No. Ej, ale konečně ten Hollowood má nějaký život, předtím to bylo fakt hrozný. Ne, asi, já vždycky, když jsem měla jet do Veldalu, tak já jsem vždycky brečela nad tím, kde musím jezdit, ty vole. Když ono, jakoby, ono, když to splývalo se zbytkem mapy, tak to nebylo tak hrozný, ale teďka, když to tady bylo poslední lokace, která nebyla updatovaná, nebo jedna z posledních, tak to vypadalo fakt strašně. Jo, ne, asi. Ono to fakt to bylo jako divný, no. Takže tady není ten otravný kopec, vole, nahoru. Ne, asi, to mě tady vždycky štval, tady byly prostě textury a všechno, hej, to je hezký. Počkej, já si jenom zapnu Reflections, ať tu vodu máme pěknou. Tady dole. O můj bože. Oh, počkej, tam je vodopád! Jdem dolů, já miluju vodu. Jdeme. A jo, tam je vodopád. Ty jo, konečně i nějaká cestička dolů, no to fakt zabili. Jsem se tady, teda se mě skočila ze skály. Je, počkej, tady je SNAS! Jo. Oh, no možná to bude vidět i z druhé strany. Jo, to asi bude, ale... Tak to pak... Já zkusím vědět tady na ty šutry, abych mohla jít blíž k tomu. Počkej. To si nepůjde, já jsem se tady bakla! Mami! Tak já tam jsem, hele. Čekej, už tam taky jsem. Hej, to je hezký. Tak dobře. Prostě nepadne. Prostě. Jo, vypadá. Kamo, tam holčina jela. Okej, je v tom. A jo, protože ono tam můžeš na to jít. Hustý. Počkej! Já jsem se tady propakla. Já furt padám. Já jsem se tady propakla, někam dole. Dobrý. Ne! Já jsem se propadla do textury. Já jsem v hajzlu. Já jsem asi v hajzlu. Já jsem se propadla. Jo, dobrý, jsem v pohodě. Tak aspoň to uvidíme ze spodu. To je hezký. Ježiš, to je hezký. Hej, ono konečně se dá tady přejíždět, sláva. Tak to vemem tudy, ne? Ne, počkej! Já jsem se bála to. To znamená, hezký. Že update i Veledale, ne? Jak se to koukám na tu mapu? Jo, určitě. Že mi konečně updateoval i Veledale, který byl taky pěkně hnusný podle mýho. Kurník, teď jsem si tady narazila do mikrofonu rukou. No, jsem taky dobrá teda. O, to je hezký. Já tam je nějaký baráček, jdem tam. Jo, já to miluju. Podívej se, to je úplně hezký. Běda, jak zkusí někdo říct, že to nový Hollowoods je hnusný. Zkusí to někdo říct, že starý byl lepší. No samozřejmě, že to někdo řekne. No tak starý teda nebylo lepší ani za nic, to vám teda nikdo nebude žrát. Baráček, perníková chaloupka. Kde vypadá přesně tak. To vypadá úplně magicky. Co máme tady ještě, jo, jenom jo. To, žádný questíky tady nemáme, což mi vůbec nevadí dneska. Ale měli by být potom, že si tam můžeš dělat takový to chytání, že to bude na Instači. Jo, ale doufám, tak aspoň ať to update no jako po kusech, že jo. Ať tam mají vůbec co přidávat. To pak vezmeme takhle zpátky tam to, co jsme neprozkoumali. Jediný, co bych asi dala, aby ta tráva byla trochu tmavší, jako ty stromy. Jo. Jinak je to jako krásný. Že? I ty lampy jsou hrozně hezký.
Ale tady to tady nějaký vůbec. Tady to ale neupdately, ne? Tyhle ty domy. Nebo taky? Ježiš, tady ten, pojď se podívat nahoru na ten šemp. Ten se teďka asi nebude dát jezdit. Jo. Jo, je zavřený, protože ho asi předělávají. Jo, určitě. Jo, tady jak se dají koupil konici. Je taky moc hezký třeba. A ty lidi tady nejsou teďka už. Koukám. Si jdeme ještě podívat ten tady problém. Dozadu. Tam je vlastně taky ten vodopád. Jo. Ale ten nevypadá, že by byl updatelej. Ne, mi přijde. Je furt stejnej. Jo? Ne. Mi přijde, že je uší. Jestli je uší, tak možná jo, ale přijde mi to, že je to... Ne. Je stejný. Je to rozumný. Je to možný, mně to přijde trošku uší, ale můžu se pak podívat na nějaký video, jestli to třeba bude... Jestli to bude někde vidět. Most je furt stejný. Jako taky mohli změnit dle mýho teda. Jo, mohli, no to tady vypadá úplně divně, podívej se, jak se to tady to. Jsi tady úplně slejvák těm jiným textura. Tady máme tohle. Jo, tohle třeba není updatelý určitě, tady ten baráček. Hele, tady už není ta příšerná, tady není už ta příšerná kláda, která mě tady tak srala strašně. V tom šempu. Jak se přes ní nedalo skákat skoro. Jo, to je hezký, tady ty políčka. Určitě tudy se pojede ten šemp a bude to ještě větší sračka než minule. Ty vole, to je ještě větší sračka než minule. Já se nedá ani koukat. Jo, to je hezký tohle. A můj bože. Jo. Jak to si vidí. A to je to fakt hezký tady, musím říct. Jo, je. Tak jedem. Jedem. Počkej, tady jsme ještě, nebyli. Tady na to, řekni mi, že se na to dá sedět. Nedá! Jo, ne. Nedá. Ne! To je škoda. Tady je... Gaia, jo, to je ta cápka, co jí ukazovali. Tady ta ještě. Jade. Vole. Vypadá jak Twilight, jsme na to plně, vole. Jo, ne, asi úplně. Pustý, tady jsou ale tady. Ale nějaký cápek. Rayan, čo? Co tak to bylo? Tady dole jsou... Tady mohl být Chop. Jo. Těch hadrů. Jo, že? Tak co tady ještě? Tady asi hádám nic novýho. Ani stáje nějak ne to. Oni podle mě jenom trošku upravili toho kínka. A ve městech stají by to taky mohli trošku updatenout, teda neříkám nic, ale třeba to přijde nějak časem. A každopádně, co mě zajímá. Co mě zajímá. Jo, taky. Ten kruh. Jo, ale tam jsou jen, to je hezký, ale. Jsou jenom kytky, ale je to. Jo, ale je to pěkný. Taky mě to zajímalo, taky jsem prostě si celou dobu těšila, až se podívám tady na to. To je hezký úplně tady. Kravičky! I ty kořeny vypadají dobře. Hele, a tady je taky voda, to tady nebylo předtím. Tady nebyla žádná voda. No právě. To říkám. Můžou tam dát, ale mohli tam dát takový ty kytky svítící do té vody. Hele, tady jsou! Jsou, no. Vodopád! Ale tohle je hezký kuky na to úplně, oh můj bože, tak tady dneska musíme natočit nějaký video, až budeme jezdit drezuru tady. Tak pojedem tudy, tady je to úplně hezké. Využijem situace. Koukej. To je nějaký oltář. Tak tady bude ta týmová fotka. Dneska. Tak jedem. Jdeme k tomu vodopádu. Já jedu? Yeah. To je hezký. A nebo tady bude týmová fotka, já nevím, já se nemůžu rozhodnout, ale to je úplně hezké.
Já se jdu podívat nahoru, čili mám kytičko také i sebe. Jo, taky. Jo, já už nemusím sbírat kytky naštěstí. Jo, se máš. Je, a ven tady ten most? Přes ten vodopád. To je úplně hezký. O můj bože, že bych měla novou oblíbenou oblast. Jako klidně teďka, v tuhle chvíli bych klidně uvažovala, že si stáje udělám ve Velodaleu, jako. Víš jak, jako, že prostě předtím to nepřipadalo v úvahu, protože Velodale, prostě Hollowoods, já jsem to úplně nesnášela. No přesně, to bylo hnusný. To fakt nelíbilo, vyloženě fakt jako nelíbilo, já tady jenom zase něco to, ale ten výhled je úplně nádherný, když se tady podíváš. Na to. Jo, já už jsem jako skoro budu. Já už jsem tady! Stůj! Stůj! Vole, až z toho kašlu. Ten výhled je fakt krásný, to je fakt pěkný. Jako. Tady ještě máme, protože jsme to pak tam skrouhli dolů hned. A tady už jsme byli, ne? Nebo nebyli? Tady jsme nebyli ještě, nebo byli? Jo, tady jsme byli. Jo, tak dobrý. Jo, ten závod je teďka tady, aha. Tak on i ten první závod je hnedka jako u toho přeprava. Ale tamhle je kamenej most, tak tam jdem. Jo. Jo. To je úplně hezké, koukej na to. Ale tady je ten, tady je Kláda. Koukám. Musím něco vyzkoušet. Já taky, už jdu na ní. Jo. Počkej, ono, aha, ono, já myslím, že se to dá vít jako tam nahoře v tom, jako u Firgru, ono ne. Ale to nevadí, ale je to prostě úplně hezké tady. I když se podíváte takhle na mapu, jak je to tady hezky vidět. Jak je to updatelý, to jsem vám ještě totiž asi neukazovala, to je podrobně. Prostě tady to stojí za to, no. Přesně. Já jsem se docela na ty questy, které tady budou. Jo, že? To bude úplně hezké. Jau. Zila. No. Pěkné, pěkné. Se musí nechat. Víš, co mě zajímá? Je, hele, to je hezký strom. Ale to si, jo, to tě zajímá. Tady na tom jednom stromě byla vyrytá to srdíčko, tak mě zajímá, jestli to tady někde je. Je tady další cedule. Tady někde na tom stromě to bylo, ne? Nevím, já právě vůbec nevím na kterém, ale vím, že to tady taky bylo. No. Ale já myslela, že to je divný, že by to tam... Podle mě bylo v loru, ale tohle zrovna, tak by to tady mělo někde být. No právě. Tady ne. Já vůbec nevím, kde to ale třeba já mám, bylo. Já mám pocit, že to bylo právě tady někde, nebo já nevím, fakt. Nebo že by ještě dál trošku, ale podle mě tam... Ne, tady je to! Mám to. London a na... Je to tady. Tak to je dobré. Tak vykládej své pojmy, dojmy, všechno. Dobře, takže dle mého názoru je toto Hollowoods úplně překrásný. Opravdu se mi líbí, povedlo se jim rozhodně lepší jak starý Hollowoods. Kdo řekl, že starý Hollowoods bylo lepší, tak to teda je fakt jako lež, to už jako je fakt lež. Prostě tady hrozný detaily, strašně se mi líbí vodopády, ty svítící kytky ve vodě, nebo ty lekníny, nebo jak to se to jmenuje. Prostě působí to tady hezky, fakt jako magicky. Já těším se, až tady budou ty questy, které tady mají být. Jo, ne, asi mě se... Jo, počkej, tak povídej, já to pak řeknu, jestli chceš ještě něco říct. Ne, dobrý, už všechno. Ne, já jsem chtěla říct, že podle mě starý Hollowoods na to, že vlastně Velodale s tím, že jsou tam blízko jako druidy a ten kamenej kruh a tohleto, tak, že Hollowoods byl na tohle strašně obyčejný. Vlastně ve výsledku je fakt jako Velodale
Spousta lidí si stěžovalo, že to vypadá jak Wildwood. Za mě to nevypadá vůbec jak Wildwood. Prostě je to jako jiný a vypadá to prostě magicky k tomu, že Velodale prostě má být magický místo a přesně tak teď to vypadá, ale předtím to vypadalo jako úplně nejvíc basic nudnej les, který prostě nemá nic společného s tím. Možná by se to hodilo do staré grafiky, ale teď asi jako fakt rozhodně by se to tam teď už nehodilo a myslím si, že to vystihli úplně perfektně a že to Velodale konečně dává ten vibe, který to mělo dávat i předtím. Takže tolik za mě. Tak jo, dámy a pánové, tady to je konec dnešního videa. Pokud se vám líbilo, můžete tomu dát like a nám případně odběr, budeme se to moc rádi a uvidíme se s vámi u dalšího videa. Zatím čau čau. Pa pa. Need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boo, I'm levitating. The Milky Way, we're renegading. Yeah, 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 yeah. I got you, moonlight. You're my starlight. I need you.